Nazdar Beskyďáci, tady je Presy krásy Beskyd. Dnes jsem se vás rozhodla vzít na výlet pod turistické značce, která už není, k turistické chatě, která už není. Nacházíme se na Morávce, na osadě Uspolka nad Přehradou. A právě se koukáme na pololidovou sochu svatého Jana Nepomuckého. Takže Uspolka bývala poslední největší osadou na Morávce předtím, než začaly hory a předtím, než půlku z ní zatopila voda Přehrady. To šumění, co slyšíte v pozadí, to je rozvodněná řeka Morávka na soutoku s potokem Skalka. Zvuk chalup, který teďka tady vidíte, je krásným dokladem lidové architektury. A mimochodem, tamhle je hájovna a jedna z těch chalup, co jsou teďka za mnou, bývala obchodem se smíšeným zbožím a majitel ve svém soukromém domě taky rozléval pálenku. Takovému podniku se dříve říkalo kurlok. Nebudu dělat chytrou, mně se to tu prostě líbí. Teďka přejdeme silnici směrem k hájovně. Tady máme turistický rozcestník, autobusovou zastávku. A vydáme se po žluté turistické značce na Hrachové. Jinak se tudy dá dojít po červené i na Slavič. A nyní malé reklamní okénko. Pokud byste se chtěli více dozvědět o tom, co dělám a jak průvodcuju po Beskydech, najdete mě na těchto sociálních sítích. A na mých webových stránkách krasybeskyd.cz najdete na 200 popisů turistických tras z Beskyd a podbeskydí, které si zároveň můžete vytisknout a vzít sebou na výlet. Trasy obsahují nejenom fotografie, videa, timelapsy jednotlivých tras, ale hlavně v popiscích jsou zajímavosti o jednotlivých trasách, místech a tak podobně. Dočtete se tam například, že tento objekt je z roku 1883 a dříve býval školou. Na katastru obce Morávka bývalo od půlky 19. století až 6 škol, jednotřídky nebo dvoutřídky. A tato škola v Nitrove sloužila dětem z výše položených osad, aby získali aspoň nějaké vzdělání. Do té doby je vyučoval finanční strážník a poté lidový lékař, tedy lidé, kteří měli aspoň nějaké vzdělání. Pro horaly bylo totiž vzdělání důležité. Mohli tak například lépe získávat informace o tom, jak zlepšit své horské hospodářství a tím vylepšit i svou životní úroveň. Od Hrachového jsme ušli dalšího 1,5 km a nacházíme se na lokalitě Nitrová Horák, kde stojí tato bývalá turistická chata Horák, která nese jméno po svých dřívějších provozovatelích a následně po dědicích, kteří objekt nyní užívají pro soukromé účely. Jsem trošku nervózní z toho traktoru, který tady právě přivlekl dřevo, protože hučí, nevím, jak budu slyšet, navíc za mnou teče potok, rozvoněný. No už nevadí, povězme si něco o tomto místě. Na začátku minulého století se nedaleko odtud narodil muž jménem Filip Horák, který si vyřídil licenci pro živnost hostinskou a zbudoval na Nitrové jednu z nejoblíbenějších a nejvíce navštěvovaných turistických chat v Beskydech. Bohužel se stala tragédie. Filip Horák při manipulaci s lampou se dost popálil a zemřel. V té době měl nejstaršího syna, kterému bylo 15 let, druhému synovi, který měl podle plánu převzít jeho živnost, byly teprve 3 roky a navíc jeho žena byla těhotná. Když porodila, dítě žilo pouhých 20 dní. Je to velká tragédie. No a protože živitel rodiny zemřel, musela se provozu po hostinství ujmout jeho žena Anna a na tu toho bylo jako celkem dost. Navíc rodinu potkala další tragédie, protože jejich hostinec, což není tato ta budova, na kterou se právě díváme, zřejmě od přetopených kamen začal hořet a prostě bylo po baráku.
O domov tak přišli nejenom máma a děti Horákovi, ale také zeď paní Horákové, Jan Kolář, který se později stal provozovatelem turistické chaty na Slavíči. V té době syn Antonín, druhý nejstarší syn Filipa Horáka, se nacházel v Čechách, kde se během své vojenské služby potkal se svou manželkou a následně začal pracovat v automobilce Laurin a Clement. Zároveň se také připravoval na převzetí hostinské činnosti. No a když se stala tragédie s tím, že vyhořel barák, vrátil se na Morávku a prostě se o svou rodinu šel postarat. Takže koupili si barák a začali uvažovat o tom, že si na tomto pozemku, který získali od majitele, od Těšínské komory, že si vystaví nový hostinec. Takže Antonín Novák prostě šel do toho, vyřídil si licenci, i přesto, že tam byly nějaké obstrukce. Licenci získal, nechal si postavit tenhle barák, který následně ještě rozšířil, protože dole, jak se můžeme podívat, dole se nacházely tamhle ty dvojkřídle dveře, tam byl hostinec, tady byl obchod se smíšeným zbožím a trafika, která se otevřela jakoby úplně první. A poté nahoře byly hostinské pokoje, no a zároveň tady Horákovi i bydleli. Já budu kvůli tomu traktoru radši pokračovat po turistické trase, když vypadá, že mě bude asi pronásledovat. Ano. Takže hostinec Horákových se také stal velmi oblíbeným. Ještě se na něj takhle podíváme. A tak bylo možné živnost rozšířit, barák nadstavit. Ovšem přicházela druhá světová válka a Horákovi začali mít problémy. V den, kdy Antonín Horák barák kolaudoval, se na politické scéně rozhodlo o obsazení Polska a o tom, že Těšínsko se stane součástí Polska a poté po přepadení Polska Německem se stalo součástí Německé říše, což znamená, že turistická chata na Horákových na Nitrové prostě najednou se ocitla v Polsku, kam ovšem odsud nevedla vůbec žádná cesta. Antonín Horák se stal starostou polské části Morávky. A začal balancovat na hranici zákona. Protože tím, jak je hluboko v horách, tak se tady stavovala německá hraniční policie, ale zároveň tady byli partizáni, kolikrát ve stejnou chvíli a navzájem prostě, nebo ti Němci o těch partizánech ani nevěděli, že jsou v patře nad nima. Zároveň tady probíhaly za pomoci vlastně švagra Jana Koláře ilegální přechody do svobodnějších zemí přes Polsko. No ale protože časem se na to přišlo, byl Horák zbaven svého starostování a chtěl se po něm, aby se stal jako papírovým Němcem, což on odmítnul, i přesto, že mu hrozili, že mu seberou živnost. Ovšem stala se taková náhoda. Sem na chalupu jezdíval jeden pracovník ministerstva, který se postaral o to, aby Horákovým živnost nakonec zůstala. Když to potom shrnu, Antonín Horák byl relativně v pohodě až do doby, když přišli komunisté a podnik mu vyvlastnili. Sloužil tady pak jako provozní až do své smrti a jak už jsem říkala, následně získali objekt jeho potomci, kteří tady teď mají jakoby soukromou chalupu, soukromé bydlení, ale zároveň zachovali interiér
hostince, takže kdybyste se podívali přes okýnko, tak tam prostě uvidíte komplet zařízenou hospodu. Není v provozu, ale prostě je to taková vzpomínka. No a my jsme se právě vydali směrem na Slavíč, údolím potoka Nitrova. Jdeme po bývalé zelené turistické značce, která byla, a není to tak dávno, zrušena. Prostě zmizela z mapy, byla odznačena. Nevím ten důvod, možná to má spojitost s tím, že značkář prostě tvrdil, že značí po silnici tu cestu na Slavíč, ale ve skutečnosti značka šla přes osadu Nitrová, která je jakoby výše položena. I já jsem kdysi psala na mapy.cz, že mají blbě zaznačenou zelenou turistickou trasu. Načiž mi bylo odpovězeno, že značkař tvrdí, že vede po silnici, ale tam to jako fakt nevedla. No tak možná proto to zrušili, když jsem nebyla jediná, kdo říkal, prostě upozorňoval ty mapy.cz, že to mají blbě. Těžko říct. Každopádně je tady krásné prostředí a přestože na stromech nejsou turistické značky, cestu známe, takže teď budeme pokračovat směrem na Slavíč. Tady máme zrovna jednu zamazanou turistickou značku. A další. Tak a teď jsme na rozcestí. Kdybyste chtěli až téměř k chatě na Slavíči vyjít po asfaltce, například s kočárkem, tak tudy. Ale zelená turistická značka vedla tudy. Dokonce tady na tom stromě je ještě zamazaná značka. Aspoň se podíváme, jak hezky teče potok. Teď nás bude čekat poměrně trošku drsnější stoupání, ale další značka. Trošku stoupání na osadu, to je pak rovinka a pak je to zase trošku do kopečka. Se nějak takhle jako... Dá se to zdolat, není to žádná hrůza, ale není to úplně zas tak jednoduché, jo? Však uvidíte sami. No a tu teďka na tomhle rozcestí půjdete dolů, doleva. A tady je zase značka, vidíte? Tu? Jdeme správně. Jak vidíte po deštích, je v lese pořád ještě dost vody. Řeky už sice klesají. Je to vidět na těch semletých březích. Všem pořád je dost mokro, tak s tím počítejte, jestli půjdete o víkendu do lesa. Trasa přes horskou osadu Nitrová bývala. Je bývala, záleží, jak to berete. Podle mě nejhezčí výstupovkou na Slavíč. A já vás teď nechám ve zrychleném režimu, abyste si to tady taky prohlídli. A jsem zvědavá, co mi na to povíte. Napište mi to do komentářů. Jak se vám tu líbí?
Tak a teď už jsme se přiblížili na kraj osady, ze které budeme muset kopcem stoupat vzhůru. Ozvu se vám zase za chvilku. Jen pro zajímavost, vyšli jsme si tady tenhle ten stoupáček. Jsme na uboční silnici, která vede ke Slavíči. A teď půjdeme po zamazaném značkování nahoru k turistické chatě. Blížíme se do zátelku Slavíče, kde stojí Kolářova turistická chata. Tedy vlastně nevím, jestli ještě stojí. 1.9. byla z technických důvodů uzavřena a hned se začala rozebírat, což mnozí z nás vůbec netušili. Jdu se teďka podívat na její aktuální stav a vy spolu se mnou. Je to těžké se na to dívat. Opravdu těžké. Byla to jedna z legendárních chat v Beskydech, hojně navštěvovaná a oblíbená. Už tam není. Už tam není. OK. Pojďme blíž a povězme si něco o turistické chatě na Slavíči. První chata tady byla postavená už v létě 1899. Byla to celodřevěná útulna, pojmenovaná Hadaščeková útulna po zakladateli německého turistického spolku Beskydenverein. Stávala u horní stanice vleku, je tam ještě dodnes její základová deska. A tu si pronajal ve 20. letech 20. století Jan Kolář, švagr hospodského horáka z Nitrové. Ale nebačoval tu dlouho, protože chalupa mu v roce 1930 vyhořela a už nikdy nebyla obnovena. Spolek o to neměl zájem. Jan Kolář se ovšem nevzdal a hned následujícího roku otevřel o kousek níž tady v tomhle místě novou turistickou chatu, která nesla následně jeho jméno. Kolářova chata na Slavíči. A stála tady až do 1.9.2021, kdy začala být rozebírána pro špatnou statiku a špatný technický stav. Kolářova chata na Slavíči sloužila uprchlíkům do zahraničních armád, kteří tudy přecházeli hranice za pomocí hospodského. A i když si němečtí turisté z Beskydenvereinu chatu hýčkali a opravovali, tak přece jen za druhé světové války schatrala natolik, že musela být rozebrána. Následně byl objekt znárodněn a až v restituci byl vrácen potomkům Jana Koláře, kteří to tady opravili a fungovali tady až do roku 2019, kdy chatu převzal nový majitel. Co je z ní teď, vidíte. Noví majitelé postavili tamhle, na místě bývalé konírny, nebo stáje pro koně, novou chatu, nebo nevím, jestli je tam vůbec hospoda, vím, že jsou tam pokoje pro ubytování. Až do nedávna sloužila vlastně původní chata. Uvnitř mi byla světnice s barem, dalo se tam najíst. Během covidu sloužilo hladové okýnko, dalo se sedět tady, jak jsou ty buňky, tam bylo posezení. No a teď to vypadá takhle. Takže po bývalé zelené turistické značce zrušené jsme se dostali až ke zbourané turistické chatě, která tady stála 90 let. A toto je z ní teď. Thank you.
A s těmito smutnými pohledy se s vámi asi pro tentokrát rozloučím. Půjdu zase za novým dobrodružstvím.